Nebylo to určitě jedno z nejhezčích utkání, co jsme tuhle sezonu odehráli, ale nakonec po tom, co se nám úplně nedaří teď v poslední době vyhrávat zápasy, tak je to pro nás trošku spruha, kdy jsme zvládli většina z nás poprvé vyhrát v Michalovcích, což se tady moc nestávalo dříve, takže z toho mám určitě radost. Každopádně nespokojenost panuje hlavně s proměňováním jasných situací, kterých tam bylo mnoho a ten rozdíl mohl být lepší. A protože jsme tam měli několikrát mezi 1-2 vpravo dobré šance, kdy jsme trefili brankařku, co se nám teď v posledních zápasech stává docela často. Každopádně soupeř předl proti nám skvělý výkon, my jsme vlastně celé utkání prohrávali, takže 2 body pro nás jsou velká odměna. Děkujeme pěkně.